CS Film premiéra. Karel Kubát se narodil do rodiny horníka v severních Čechách. Postupně se ale vypracoval až na ředitele tiskového koncernu. Jo, pan senátor si hraje na továrníka. No, to jsou podniky. Tady máte poukaz pokladně a nebudete o našich záležitostech nikde mluvit. Ve vlastním zájmu. Něco takového ovšem není zadarmo. Jakou cenu musel zaplatit? Děkuji vám a mnoho zdaru. Sedněte si za stůl, za kterým já jsem 25 roků pracoval. A myslete stále na podnik. Premiéra na CS Filmu v neděli 22. dubna ve 20 hodin.